This should be interesting. Zdravím vás zpátky, dobří lidé, doufejme, že 22. pokud správně počítám, part ve Třelce je finální. Já už se z toho aj potím, ale jo, teď se ještě projdeme, nebliká tam tady se furt děje něco jako... Jakože mám takový pocit, že na nás skočí facehugger a my to budeme nejmín čekat a já se zeseru. Hele, palivo do plamenu, je to dík. Značkové, na ruce značkové hodinky Casio. To bylo asi jo. Tak já ho obejdu, aby se vůbec neaktivoval v mé blízkosti. A teď budu do toho chvilku žvanit a nebudu slyšet, jak tu dělá nějaký vetřelec, malinký kík. A bude to špatný, velký špatný. Já je asi vemu, omračovací obuvi, já mám dost nábuh do levorveru, takže tak. Slyším, já vás slyším. Jeden, druhý. A máš to. Tady myslím vetřelec není ani v tomhletom hnízdě. Oni tu normálně kulišáci založili nové provizorní hnízdo. Já jsem jim tam to v tom reaktoru zničil, tak si tu baklažáni založili nový. Šikovní ty vole, šikovní. Hele, další palivo do plamenu, to se vždycky hodí. Světlice nepotřebuju vůbec. Revolver přebiju si, mám 4 náboje, ale tak. Ne, máme dost do plamenometu, tak. Bonjour? To jako šel ze zadu na mě? Úchyl jeden? Aha. VFT? To víc než abych se leknul, tak jsem byl mile překvapen, pobaven. Jsem se docela tady pobavil. To byl snad, to nás poprvé chytil facehugger, nebo už po několikátý? To bylo, jako od facehuggera to bylo myslím poprvé, co nás chytil. Já myslel, že budeme mít jako super, že to půjdeme na perfect, jako v Tekkenu, že nedostaneme ani jeden hit od tohohle toho baklažána, no a my jo, no. Tak jo, aktivuj se. Ano, slyším. Tak. Takže jeden půjde zezadu baklažán, dobrá tedy. Skriptovaně. Ty špíno jedna. Kdo by to čekal, ty vole, že přijede ze zadu? Já ho čekal tamhle někde z těch vajec otevřených. Přebíjaj, Amando. Jak vám tu ani ta kyselina neublíží, ne, z těch vetřelců. Takový nereálný, tahle hra je nereálná. Ne podle skutečné události. Není něco ta... Tamhle, já bych tam docela viděl nějaký palivo do plamenometů. Nebo bonusovýho facehuggera, že jo? Ne, nic tu není. To je si jakoby... Když chodím okolo, jak se mi zdá, že se tu furt něco jako otevírá, nějaký ty věci, dělá to jakoby to... Ale asi nic. Půjde jeden přímo proti mně. To vím. Toho jsem čekal tady, pěkně jsem ho spražil na lávu. Nevím vůbec, jak si mě nevšiml tenhle baklažán. Teď tu bude ještě tenhle ten baklažán. Já nevím vůbec jako proč mě tu nechali, jo, jako ono to vypadá jako že vás tady zabijou a já jsem pro jistotu toho i opražil tím plamenometem, ale proč vás tu nechali projít? To by naznačovalo tomu, že jste nakažený, jo, jakože oni ví, že máte prostě v sobě vetřelčího potomka, tak vás tady prostě nechají projít, ať se narodí, že jo, ale vy nemůžete být nakažený, že jo, teď to by po vás potom ještě nešli, tady po nás by se ještě vetřelci půjdou na ke konci nějak. Já nevím, je to zmatené husté a boží. Není tu nic nás... jo, my jsme na výtahu, já... fan! No, přiskřípni si tam tu nohu, Amando, prosím tě, v té mříži. Zlatá mříž. Co pa máme tady za lahody? Lahůdky? Já boj do brokovin se nepotřebuju.
Už tu vlastně nepotřebujete náboj do takovýchhle věcí, jenom do plamenometu spíš. Prohledaj všechno, šplhej. Tak, co je kolem mě? Světlice. Plno světlic, děkuju. Jako bych neměl, to bylo palivo do plamenometu, asi jo, co? Já si to musím někdy hrát, zahrát na nějakou těžší obtížnost, ale offscreen, jo, ne jako... Ano, přesně tak, Jezus. Jesus Christ, superstar. Jo, klídek. Já si to musím někdy zahrát na nějakou těžší obtížnost, ale jenom offscreen, protože vidíte, jak to lamem onscreen. Vidíte, jak to lamem do let's play na normální obtížnost, jo, tak teď si mě představte na nějakou hard. Too close, ho. Ty už jsem měla toho dneska dost, co, Amando? Jo, teď tady skriptovaný jumpscare od vlaku. Jako poprvé jsem se leknul, když jsem to hrál, no ale spíš jsem to, jako já jsem to čekal, že se něco takového stane, ale stejně jsem se leknul. Teď už to vím, že to přijde. No. Odkašli si Amando rychle. Tak. Kudy má teď? Tudy má? Ty jasný, ti chytí rukávy. Co máme dělat tady něco? No tady do větraček. Do brokovnice, no, tak to je takový useless. Teď kdybychom solili tím... plamenometem všude. Tak kde jste vy špíny? Najednou vás budu mít na ksichtě. Budu vás mít na triku, parchanti. Tady tam štěbetaj kolem, já vím. Oni tam jsou kolem a já nebudu riskovat, že tady na mě někudy vylezou. Tak, dobrý. Na výtah. A teď musíme rychle zdrhnout. Šplhaj a dolů, ale šplhej. Sešplhej to. No, teď nám bude zase nebe padat na hlavu, no. Au. Au, můj život. Teď na mě ještě spadne výtah, to je ale den. Dobrý, zvedej se. To je z tebe ta krev, no, díky bohu ne. Tak rychle prohledej, počkej, ale asi bychom měli odsud zmizet, co? Ono to... Jo, rychle. Já si asi doplním zdraví, ty vole, mi ty držkopády asi moc neprospěly, co? Lékárna? Jo, lékárna, dělej. Natuci se něčím dobrým. Já už na to ani nevidím, ty vole, na tu hlásičku. Už ani nevidím na ten pohybový senzor, to je fajn. Já tu zhořím, ty vole, jak hus. Uvolni to, Renz, já se tu uvolním sám sebe. Jasný, tak teď. Co je? Tak máme vzít novej, jo? Jo, dobře. Vemem novej skafandr, tam ten je použitej od té doby, co jsme ho vzali a pustili, když nás vetřelec táhnul k čertu. Ale je fajn, že jako jediná cesta, která byla neporušená, byla ta, kterou jsme měli uniknout. To je jako cením. Dobrý, a rychle vlez do toho modulu, automatický uložení vidím rád. A teď bude taková zase nudná, no, chvilku nudná, ale potom se na nás stejně snesou vetřelci. Chvilku nudná pasáž, kdy budeme dělat věci různě, tak po lodi. Budeme tam dělat takový jako bl ve vesmíru čachry. Ty vole, to startuje nebo co? Nebo to je Torrens? Ach jo, za chvilku schoří celý Sevastopol v atmosféře tohodle toho, týhletý planety, toho obra, nebo co to je. Jo, teď si užijte se mnou, já to nebudu zrychlovat, užijte si se mnou tuhle tu věc. Tohle putování. Putování do Izraele, nebo z Izraele, nebo jak to bylo. Já nejsem moc čtenář Bible, takže nevím, kam putovali Židi. Z Izraele nebo do Izraele? Z Egypta, jo, z Egypta do Izraele putovali, že jo? To je zábava, co ten let's play? Puch, puch. Počkej, co?
Jo, tady jsem měl jít už, tady byla odbočka, jsem přehlíd. No tady nás to naštěstí kousek popoveze. Chvalme všechny bohy. Tak, aktivuj. Použij tlačítko. Jo, díky bohu, aspoň trošku plyn do toho synku. Tak, jak jsme byli minule ve vesmíru, tak tam je prý někde jako můžete zahlínout vetřelce, který se tam jako jde po té lodi jako do nějakého průduchu, ale já jsem ho teda nikdy neviděl. Tak a teď je to, ono já nevím kdy, od kdy je to, au. Od kdy je to skriptovaný, jako nebo od kdy se spustí ten skript, že na vás tady jdou vetřelci, ale teď normálně jdete a nikde nic, ale pak tam děláte čachry s tím, s těma, nevím s čím, jak se s krajíčkama chleba mechanickýma a pak tam na vás útočí vetřelci. Ke konci. A jo, už mě tu taky zabili, tady před, těsně před koncem. Už jsem chvilku byl jako, nic jsem nedělal, byl jsem idle. To je sranda tenhle let's play. Jo a potom jako bonus teda asi udělám i pár dílů. Nevím ještě, jako nechci vám to slibovat, aby zase někdo neřekl, jako jo, ty jsi slíbil, že uděláš ve party ve třelce, to je jako s tím San Andreas, jo. Já zrovna nemám chuť na San Andreas a na bonusový party, takže jako nepište mi, kdy budou bonusový party San Andreas, jo, nebo kdy bude další live mod, já prostě jako takhle z hlavy vám to neřeknu, když nemám na tu hru zrovna chuť, tak prostě to není, ale... Ale to je jako teď, když řeknu, jo, dal bych si ve třelce třeba to přeživší nebo to postradatelná posádka, jo, dal bych si to, ale jestli to dám, to ještě nevím, jo, takže prosím vás, jako nebombardujte mě po těchto pártech jako otázkama, kdy už to bude. Tak, vsuň to tam, teď se tu vysune věc, teď už doufám, že nic nemusím dělat, jo, tady se vysune, jo, už to vysouvá, vysouvá se to. Replayová, response, replay, dáme replay. Danger, ano, emergency docking clampreleáse. Já jsem angličtinář, rozumím tomu. Tak, teď když se kouknem takhle, ne, nemůžem se kouknout, takže oni, nevím, teď ani, že na nás jdou. Ale oni jsou tam jako už připravený. Mimo dosah kamery. Vytáhni to, krajíček chleba odstrč, zase ho zastrč zpátky. Takhle to funguje v reálném životě. Aktivuj další věc. To je srandovní tady ten let's play. No vidíte, nenahrávám ještě ani čtvrt hodiny a už to máme skoro za sebou tu hru. No tak minimálně do těch 20 minut to bude jenom o tom gameplay a nebo možná ne, možná míň, ale už jsme skoro na konci, dobří lidé, už to budeme mít za sebou tu hlavní příběhovou linii. Ale hlavně potom nějaký to zhodnocení té hry, říkám, jak jsem říkal minule, nemám připravený žádný zhodnocení, takže budu hodnotit z fleku tu hru z patra. Paráda, tohle aktivuj. Tak, připni se karabinou. Tak a teď uvidíme votrelce, jak se najednou tam štosujou. Surprise, madafaka. Ale někdy mě tu občas dostali, já nevím už jak, ale teď musím máčknout rychle Ečko a bude konec. Aha, tak teď už jsem ani nic nemusel máčknout. No tak kdy mě tu dostali? Nevím. Tak. Koukněme se, jak se Sevastopol krásně schoří v atmosféře. To jsou takové dobrý scénáře, jako co se stalo s lidma, kteří byli furt živí na tom Sevastopolu, nebo co se jako i o toho nejlepšího, jakože se to odbrousilo jako po prostým papíru, takže smrt byla rychlá, až po takový scénáře, kdy je to tam sešrotovalo, ten tlak atmosféry. No, nechtěl bych být teď na Sevastopolu. Vlastně... Plop. Takový rozkošný atomový výbuch na planetě. Jo, vlastně teď bych nechtěl být ani na Torrenci. Za chvilku uvidíte proč. Baterka se ve tmě hodí, ale také přiláká nepřátele. Děkuji, že mi to dává ještě furt rady, když už mám konec hry. Dostaň se na můstek. Ne, nebezpečí zažehnáno, lékařské oddělení, ne. Setkej se s Verlejnovou na můstku. Dobrý, pokračujem, kde je můstek? Máme úložiště, ložnice. Tak, dostaň se na můstek. Já bych... Já nevím, jako...
Pardon, ale na můstek se už nikdy nedostaneme. Prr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 r
Souvej, rychle. Pohybové klávesy dolů. Quick time event, a vlevo, vlevo, dělej. Vpravo, tlačítko nějaký, ano, máčkni ho. Jak se vždycky předtím, těsně předtím, než vás prokousne tu hlavu, tak se, jak se vetřel na serene. Spi sladce, Amando. Se pek protáhne, ale nemůže si stěžovat jako rozhodně na prostor, jako prostoru má ve vesmíru hodně. There's a lot of space in space, že jo. Se může klidně protáhnout. Ach jo, a my to máme. A posvíjte si na ní. Ale jo, kanonicky, jak víme z Vetřelců dvojky, tak Amanda Ripleyová umřela v nějakém věku, nevím kolika, buď 75 nebo 75 let, teď nevím, jako... Teda, co jsem řekl, oboje stejně, ne, 75 je 75, 75 nebo 57 jsem chtěl říct. Já už dneska úplně nevím, co já jako moc mluvím. Tam ani není žádná... Tak to je hodně creepy, jak tam není ani žádná ta závěrečná muzika, ne? Ripleyová. To si řekla jenom this is Ripley, jo? Si dáváš fakt na čas. To je jako ty lidi v tom poslední... Sam furt meleš, to je jedno, já budu mlejt přes tebe, protože já s toho slumím a melu přes tebe, sorry jako lidi, jestli chcete vědět, co říkat, tak si to puste na nějaký mini let's play nebo tak, ale ano, dobří lidé. Necelých 19 minut nahráváme, tak nám to vyšlo zase na tenhle ten part jeden. Nemám připravený žádný hodnocení, takže budu hodnotit spatra. Alien Isolation. Tady bych mohl skončit, jo, tímhletím a jako... Hodnocení by bylo dostatečný, jo, podle mě. Ale ne, tak jako nějaký... Nevím, tady z hlavy nějaký zápory té hry vytknout. Nevím, jsou tam občas nějaký grafický glitche a tak. Ale ve skutečnosti není té hře moc co vytknout, je to dobrý koncept, jo, ty klady jsou, že to je dobrý koncept, konečně je to jedna hra s Vetřelcema, kde nemáte jako zběsilou akci, jako nic proti hře Aliens vs Predator 2, jo, a datadisku Primal Hunt, to doufám taky jednou rozehraju, je to skvělá hra, nic proti Aliens vs Predator 2010 hře, nic proti tomu, jsou to skvělé hry, možná i Aliens Colonial Marines to prej nebylo moc povedený, to jsem nehrál, ale... Jako možná jsou jako nějaký hry jinak koncipovaný, ale to, že bylo tohle survival horror, byla to perfektní hra pro mě, pro mě osobně jako je tohle toho hodně dobrá hra, hodně dobrý survival, tomuhle se fakt dá říkat survival horror, není to unikovka, unikový horror, jako je třeba Outlast 2 není survival, protože je to takový, jakože spíš před někým utíkáte a skrýváte se, jo, a survival horror považuji spíš třeba sérii Resident Evil díly 1 až 3, teď možná Resident Evil Remake 2, samozřejmě, Resident Evil 1 Remake, ano, ale... Alien Isolation se jakoby dává tomu jiný nádech, tomu survivalu, jo, máte prostě, skrýváte se tam, to ano, a můžete se nějak bránit nepřátelům, ale máte jenom nějaký omezený jako zásoby, musíte craftit věci, je to dobře zasazený do moderní doby survival horror, jako bylo v minulých letech, třeba ty Resident Evil, tak to byl tehdy survival horror, dneska je survival horror podle mě tohle. Outlast ne, to je to dobrá hra Outlast, minimálně jednička, ale to je spíš unikový horor, jo, tam vždycky vás někdo jako najde, musíte se skrývat, když vás najde, musíte zdrhnout a tak pořád dokola, prostě they find you, run, repeat a je to. Co bych ještě dal za plus, je to dobrá grafika, dobrý postavy, moje nejoblíbenější postava, definitivně surprise, surprise, Samuels, robot, jo,
ani Amanda, jo, hrajeme za Amandu, je to dobrá postava, snaží se přežít ty sračky, jako chválím další ženskou postavu, která prostě projde, stejně jako Ellen Ripleyová prošla tolika sračkama, jako přes ty Vetřelci filmy, tak Amanda jako prošla minimálně v tomhle, v téhle hře nemálo jako sračkama jako její matka, jo, takže řekl bych jako hodně dobrá postava je Amanda, ale za všechny postavy pro mě nejoblíbenější postava je Samuels. Je to android, je to prostě poslaný taky firmou, ale on je prostě takový hodňák, jo? On prostě chce, abyste, nechce zachránit ty Vetřelce, nechce je vzít zpátky jako někam tomu Valent Yutani, ale chce, abyste měla to uzavření toho svého příběhu, obětuje se pro vás. Je to fakt nejkladnější postava, která je v tomhletom, v téhle hře. No potom samozřejmě jako záporáci jako Waits, že jo, nebo Marlow, i když jsou takový nucený záporáci, protože všichni se tu snaží jenom přežít v té hře před Vetřelcem, tak můžete je vinit, jako že vás Waits posral a vyhodil vás do vesmíru s Vetřelcem. Na jednu stranu jako jo, z vašeho pohledu jako hráče, jo, je to absolutní kretén, ale na druhou stranu jako on chce přežít, že jo, a snaží se zajistit přežití těch zbytků lidí, co jsou na planetě, jenom v tom důsledku, že vás obětuje tomu Vetřelci. No, kdyby věděl, že tam je hnízdo a jsou tam desítky Vetřelců, by možná jako nebyl tak hrd na to vás jako obětovat jen tak. Ale jsou tu i jiný prostě záporáci a každý, když vás tu někdo posede, tak to skoro dělá jako z pochopitelných důvodů, když se na to díváte retrospektivně. Třeba ten Kulman, že jo, ten doktor taky vám neřekl, že tam je Vetřelec, protože by vás tam nenalákal, jako prostě jo, běž tam, je tam Vetřelec a přines mi tohle vybavení. Ne, musel vám prostě říct, že tam, nebo neříct, že tam je Vetřelec a potom ho Vetřelec sežral, no stejně, ale skoro každý, kdo tu něco udělá špatně, tak to dělá jako z toho důvodu, že chce přežít. Takže není tu vlastně skoro, kromě Vetřelce, tu není skoro žádný záporák. Technicky vzato, jo. A jo, to jsme tu začali filozofovat o úplně jiný věci, zpátky k hodnocení. Takže Vetřelci dávám z těch hororovek, který právě mám jako za sebou nebo před sebou, tak bych řekl, že Vetřelec je schopná klidně 10 z 10, jo. Co se týče těch her, který hraju, užil jsem si Vetřelce i přes ty věci, jak mě to tam posíralo. Co to bylo, jak mě, jo, jak jsem byl vždycky schovaný pod tím stolem a jak jsem na něj vyslal ten plamen a on vždycky šel pod ten stůl místo, aby utek, ne? To jsem jako moc nechápal, to jako mi připadá, že mám trošku poštěbrtanou verzi hry, ale nevím. Tak kromě těch malých chybek jsem si všeho všudy toho Vetřelce fakt užil. Doufám, že jste si můj let's play užili i vy. Sakra, to jsou hodně dlouhý titulky, nejde to přeskočit? Já myslím, že už jeli znovu, ne, že to jede furt dokola. Takhle dlouhý titulky jsem teda ještě nejet. Jo a užijte si tu ještě. Uvidím, nechám si Vetřelce ještě nainstalovanýho a krknutí to stvrdilo. Možná, opravdu jenom a pouze možná rozehraju postradatelnou posádku, ono to není dlouhý, takže bych to klidně mohl takhle jako občas si, hele, nemám co hrát, tak si dám postradatelnou posádku, že jo, ono je to tak, když víte co dělat, tak je to třeba na 15 minut do jednoho partu určitě, takže tak. Ono tam ani nejsou save pointy, takže to, oni to musíte projet jakoby na jeden zátah. Poslední přeživší to je, jak Ellen Ripleyová utíká z Nostroma, že jo, jak tam aktivuje tu destrukční sekvenci. A přeživší to jsou ty výzvy, ty možná budu hrát taky jednou za čas, ale říkám, nevím ještě jak se teď vyvíja, nevím co teď budu hrát, ještě furt jsem nerozehrál, už mám hotovýho Alien Isolation, jsem někde v půlce Half-Life 2, ale ještě furt jsem nerozehrál Prince of Persia Warrior Within, takže popřemýšlím, jestli nerozehraju teď toho prince, jinak co teď hraju. No, Konana, Unana jsem teď taky dlouho nehrál, ačkoliv vy až uvidíte tenhle pár, tak možná už jsou zase nějaký díly Konana vydaný, aktuálně mám 3, jako uploadovaný na YouTube. No, to je ta nevýhoda, no, že vy to vidíte se zpožděním, tohle vidíte třeba až za měsíc nebo za dva, jo, takže. Ale takovej jsem já, znusí nudle král. A máme ještě chvilku čas, pokecám s váma lidi, chtěl jsem ještě něco, no takže jakoby teď hraju Half-Life, dám vám teď asi další anketu. Teda, až se přiblíží čas, jo, nebo, jo, mohl bych možná jako předem už udělat anketu, abych věděl, co rozehrát a to uvidím, začal přemýšlím, no, to uvidíme. Jo, takže hraju
chtěl bych rozehrát toho prince, ale uvidíme, jak se to vyvine. Musím se rozmyslet, no co zase rozehraju za hry. Nemám toho teď moc jako v merku. To Half-Life 2 mám ještě jako na hodně dlouho, protože nám ještě schází je dohrát příběh a potom epizoda 1 a 2. No, tak jo. Ale to jsem se zase zakecal. Vy už jste určitě to video dávno vypli, co? Já bych to udělal taky bejt váma. Ano, pokud se vám líbil Vetřelec Alien Isolation v mým podání, určitě dejte like tomuto videu, napište nějaký hezký komentář. Pokud se vám líbí celá moje tvorba, dejte určitě odběr. Sdílejte mě s kámošema, koukněte na moji facebookovou stránku, odkaz bude, doufám, že ho nezapomenu dát do popisku videa. A papa, dobrou noc a pozdravujte vetřelčí hlavy. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.